You and my present. Tady Gameový Studio.cz, vítám vás u další videa, jsem tady zase s Perkem. Čus. A jdeme další Minecraft mapu. Jo, táto mapa je to parkour mapa, volá sa Lightback Parkour. A ty čti pravidla, já se budu pokoušet. Jo. Takže nemáme používať kreatív, máme hrať na písu, nemáme ničiť alebo pokladať bloky, máme hrať buď na deň alebo noc a no to je všetko. A môžeme ísť. Já už jsem. No ty kráso, to není dobrý. Jo, jestli sa zasekneme alebo něco posedeme, tak máme napísať lomeno kill. Spáchaš tu sebevraždu, aby zbytečně nechodil tak daleko, jo, jako. Ne, já jsem spadl. No tak napiš lomeno kill, abys nechodil. No, jo, tady se aj byl, takže v pohodě. Jo, by to nějaký checkpointy. Ale tady. To No nebude dobrý, my půjdeme úplně do nebe. Takže I can fly, jo. Mhm. Yeah. Tady se píše, že not a checkpoint yet, žádný checkpoint. Počkaj, já jsem hrál na těžkou, ty vole, Já taky, a já mám docela i lagy. Ježiš, hej, ale musíš napísat lomeno kill, žádný port, jestli padneš, fakt. Lomeno kill. Ne, říkal jsi, že budeme teleportovat. Jo, ale to až, no, můžeme. Já skáčem teda od začátku, mi to nevadí. Tak. On ty skákačky moc neumí a... No tak víte co, já jsem dlouho nehrál Minecraft. Jo, no to je... Taky ty zložitější. Jo, tyto rebelky jsou ještě lehké. Ježišmarja, já jsem se lakel. Jo, checkpoint, takže... Checkpoint? Já chcem taky. Tak... Musíme se vyspat, jo, jako. Like the tres je. Jo, tato mapa můžeme... Je to pro trochráč, no. Nebo ne. Tak a jo, jumpování po knihovnách. Oh. Tak máme tady checkpoint, takže šalababo. Máš ho tam? Jo? Jo. Tak. Ne, mě to nešlo. Neportuj se na mě, tam máš checkpoint. No tak ale já to nedám. Chápeš, já mám Dáš to... když natáčím. No ty vole, jsou lagy prostě. A nemá zaplé něco? Nemám. Internet a... A Skype a to potřebuji. Aby jsme spolu nevěděli. Jo, voláme přes Skype, nevoláme přes nic jiného. Jo, žádný TeamSpeak, bitch. Ok, tak se teleportuj, pane bože. No tak víš co, ale lidi, já mám fakt nějaké can, když máte spuštěný Fraps, tak na to akurát. Počkej, uhni. Je to hraje na 11 Uhni. FPS, vole. Jo. Diamond. Jo, tady, koukaj, sleduj mě. Tam je totiž to voda. Pěkně. Tak zase se chodím ještě jednou. Aha, mám checkpoint. Tak, okej. Nemůžete nás no, jeho můžete hejtovat, mě ne. Já spím tam. Ale žádný odběry pryč, jinak budou facky padat. No a nás to točení docela baví a jak to. Tak. Jo, pěkný no. Teleportuj se. Jo, takže level 3 diamond. If you get stuck, you skill, jo, takže tady budeme používat kill. Použij kill. Oh. Mě to nedalo u checkpointu. Ne?
Ne, to se teleportuju. Já. Oh. To fakt. Mě to spavlo, to bylo to mě. Ale pojď sem dole, kokso. Ne, pojď sem dole, nečítuj. Hej, nečítuj. Já si to chci skočit. Bude sranda, ne? Ty vole, hej, nečítuj a pojď už sem. Já Ty. to chci vylíst a skočím dolů. A zabiju se. Aspoň nějaký zážitek. Ne, ty ukážeš tu mapu, kokso, jdi dole. Ty se tady. A zase tady na tu stromě. Ahojda. Ještě tak jdi dole, ne? OK. Nechápu, proč jim to spamuje tam nahoře. Nevím. Nějaký byt. Bum. Je. Jo, jsem tam, já už jsem hoté. Můžu tady. Já už jsem. Ne. Toto je lehká skákačka. Jo, takže ty už seš tady, takže já můžu. Jako když je, koukej, mě to tady normálně spavlo. Ne. Ne, já si nikdy nerozeběhnu, já se debil. OK, takže Super Meat Boy! Jo. Dobrý den. Já jsem pan Rand Vanguard. OK. Jak Já se jmenujete, ale máte sexy zady. Jo, to jsou boty, kámo. To jsou boty. Já vím, ale... Víš, že když se na ně koukneš, víš, že máš černý. No já vím. A je taky má černé, to je jako, já se debil. Já se debil. Jo, se tam. Yeah. Budu ve prostředí jako správnej rebel. Ne. No, jsi spát. Jo. Ano. Tak. Checkpoint. Jo, level 4 leather. Leather for me, Penny. Ach jo. Co to je? Jde to vůbec skočit? No, OK, double jump. Čekám tě. Ne, double jumpy, to nemám rád. OK, dáme. Musíš úplně od konce a potom Matrix. prostě Matrix. Matrix. Jo. Hej, ne, já jsem to měl zasekaný a na záznamu je úplně, že Matrix. Jo. Tak pojď. Ty vole, ty se vůbec nerozběhneš. Rozběhnu. Ne, Jo. ne. Jo, to skoky bez rozběhnutí. Ale mě se to nechce právě, že rozeběhnout. No, vidíš, mě to nechce rozeběhnout. Tak zdrč 2 Včka, ne? Tak se teleportuj, ty shit, budeš tu 500 roku. Je, to se mi líbilo. Dobrý den. Ahoj. Shit. Jak se jmenujete? Nevím. You suck gay! Jo. Teď jdem já. Jo. Geronimo! Ani nevím já. Geronimo. Bože, to mají nedoskočit, to já se musím dát počkat. Ok, tak teď jdu já. OK. Jdem já. Geronimo! Skoro? Jo, jsem tam. Máš štěstí, kámo, jinak bych musel přijet. Ahoj, pane. Dobrý den. Teď jdem já. No tak choď, no. Hej, vy se musíte trápit prostě, vy se musíte trápit. Dobrý den. No, jump ti to. Máš taky, ne, Sakit. ha, Dobrý den. no dobrý. A máš jít. Okay. No to neskočí v životě, protože je to, no. Ale jako zkusit to zapnout fraps.
No, mě to neseká. Já mám s Frapsem 50 FPS, takže... No choď. Já to nedám. Sorry. OK. Jump. Shit. Já žijem. To tvůj Matrix, vole. Já měl zase ten Matrix. Matrix, bitch. Matrix. Zase Matrix. Prostě já tebe sedem, já si to vyskočím bariák, jo, jako. No, on se teleportuje, on nic neví. He don't know it. Já nesnáším jedno. Ještě, že jsou ty replikovky tak lehké. Můžeš se na to nepatnout? Ne. Já tě budu čekat, neboj se. Nice ty. Spadni. Ne. Počkej, double jump, jasné. Tak, ještě se mi to laglo. Aha. Já schodím. OK, já to zkusím taky. Že... To se ne. No. Ty prostě, ty se nerozeběhneš, ty Ale nevíš, kde... mě to nechce rozeběhnout. Taky nerozeběhne. Já jsem se rozběhal, mě to šprintovalo. Jo, no, tebe to šprintovalo tím. Super What? me boy. Já to robím z moc krátké vzdálenosti a potom skočit sem. A nakonec sem. A sem. Ty jsi debil. Neboj. Jsem aspoň tady, ne? Ostaň. OK. Dobře, to nikdo neviděl, ok, máš jít. OK. Sorry. Thanks, friend. Kabely. I believe I can fly. I believe I can touch me pen. Zapadej, tyhle. No, vidíš. OK, koukám na profesionála. Ty krávo. Teleportuj se. I believe. Sorry. Já už jsem chtěl říct, I believe I can fly. Však skoro letal jsi, ne? Ne. Oh, I live. To jo, no. Já jsem trošku lítal, no, jako pták, no. No, choď, jsi na radě. Hej, koukejte se se dostal. OK, I believe I can fly. Víš, to je debil. Prostě toto video stojí za hovno, dislike, ok. I believe I can fly. Fakt? Lítal jsi jako pták? Teď to byl tvůj životní sen? Ne, nebyl. A co je tvůj životní sen? A jdeme znova. Jsi Ne. dobrý. Já vím, já jsem ten nejlepší. Ty jsi ten největší profesionál. Aha, jasné. Jo. Ahoj, pane. Dobrý den. Můžeš jíst. Ne, jdem já. Já si zatím dám polívku. Můžeš se teleportovat, alebo můžeš, ne. Teď se to dá tak ošicit krásně, nice. Jsi nahoře? No, jasné. Neteleportuj se. No. Ježíš, prostě, toto video stojí na hovno. Jdi pryč už. Vyspí se. No. Já jsem myslel, že to spolu... Naše to spolu napůjde. Jo a konečně, prosím tě, skáč. Kurva, žebříky. To jsou ploty. Tak ploty, no, ale já to nemám rád. Ale spadnu se do vody, ano! Oh. Tak. To je, to je lehké. Nějaké autko. No.
Taký auč, někomu asi prasknul kondom. Oh. Hej vole, ne, já jsem viděl takový film a normálně tam takže pačka ne, znaš jo? Jo. A normálně, že kurva, zase prasknul kondom. Oh. Hej, ale to mi nejde, tohle je dávno. Musíš být i ten rozeběhnout. Rozeběhl. Jo, já jsem myslel, že mám použít kondom. Kokso, hej, prestaneš už ty někdy, prosím tě. Ale chápeš, já tohle nedám, tohle bude video půlhodinový. Nebude. Tohle je cesta. Jde. Jo. Tak jdeme za tím. What the? První jdeme za tím. What the? Však já se tady nepropadával, co to je? Jana. Ano. Spadnul mi. Ano. Jo, tak tady se toto video ukončil. Toto byl první part, tady to skákačky. A teď asi natočíme i druhý. No, takže se s vámi loučíme, čau. Ne, my asi skončíme tam, asi vzadu, dokud to nepřeskáčeme, že jo? No jo, my se tam až v čase ozveme na druhém pártě, tak čus.